Strana 44 je nadepsaná písemné dělení dvojciferným číslem. Na předešlém videu jsme si ukázali jednu možnost nesprávně odhadnutého podílu. Dívám se po tento žlutý rámeček a vidím zde další žlutý rámeček. A zde je další možnost nesprávně odhadnutého podílu. Pojďme se podívat na animaci a tuto druhou možnost si představit. Nesprávně odhadnutý podíl v příkladu. 4381 děleno 47. Jak budeme počítat? Vememe si první dvě cifry, porovnáme s dělitelem, hmm, menší nemůžeme, přidáme cifru a zaokrouhlíme, odhadneme podíl. No a jak to? Zaokrouhlení dělence a dělitele nám pouze pomáhá odhadnout podíl. Tak, Až s pětnou kontrolou zjistíme násobením, zda byl náš odhad podílu správný. Takže odhad 8. Tak, a teď jdeme te násobit, abychom zjistili, jak jsme byli přesní. 8x7 rovná se 56, 6 napíšeme, 5 si necháme na potom. 8x4 rovná se 32, potom je teď, plus 5 rovná se 37. Odečteme a zjistíme částečný zbytek 62. A pozor, částečný zbytek 62 je větší než dělitel 47 a to není dobře. Čili to nám věstuje nějakou chybu, takže v případě, že částečný zbytek je větší než dělitel, odhadnutý podíl o jednu zvětšíme. Takže odhadnutý podíl je 8, a nyní to o jednu zvětšíme, čili te, e, dáme 9, ten odhadnutý podíl, no a znovu násobíme. 9x763, trojku napíšeme, šestku necháme. 9x4 rovná se 36, plus 6 rovná se 42. Odečteme a budeme se těšit na částečný zbytek. To je 15. A teď už je to v pořádku. To je menší než 47. Sepíšeme další cifru 151 děleno 47. Odhadneme podíl 3 a násobíme 3x7 rovná se 21. Jedničku napíšeme, dvojku necháme na potom. 3x4 rovná se 12. A ty dvě rovná se 14 podtrhneme, odečteme a máme zbytek a zbytek je 10. Takže výsledek příkladu 93, zbytek 10, no ale tohle to jsou náročné příklady a bez kontroly ani ránu. Takže 93 x 47 vynásobíme jednotkami, dále vynásobíme desítkami, tyto součiny sečteme a 4371 plus 10, čili jsem přidal zbytek, rovná se 4381. Ano, tato dvě čísla souhlasí, takže jsme počítali správně. Takže i když jsme špatně odhadli podíl, tak jsme se dokázali opravit a dokázali jsme se dostat ke správnému výsledku. Takže když vám něco v průběhu příkladu nebude vycházet, nevadí. Opravíte, přepočítáte a ke správnému výsledku se dostanete.